Vážená komise, jmenuji se Vojtěch Rycha a vítám vás u prezentace mé odborné práce na téma psí atopická dermatitida. Cílem této práce je popsat možnosti diagnostiky dermatitidy se zaměřením na přínos favoritových kritérií a jejich využitelnost v praxi s kombinací s dalšími diagnostickými metodami, například cytologií nebo různými testy, například PAX test nebo PIRX test. Nejprve se tedy podíváme na teoretickou část, ve které jsem se věnoval jednotlivým odvětvím dermatitidy. A v praktické části jsem se zabýval jednotlivým pacientům, jejich anamnéze, výsledky a následně léčbě. Nejprve se tedy podíváme na tu teoretickou část. Prvním tématem v teoretické části je historie. Historie alergie všeobecné, to znamená jak veterinární, tak i humánní. Dále jsem se zabýval výzkumem, takže například náchylnosti jednotlivých plemen německým ovčákem anebo například labradorským retrieverem, ale také opět různými testy, například PRIC testem, který je v humánní medicíně brán jako tzv. Zlatý standard. To ovšem neplatí ve veterinární medicíně, protože tento test je často nepřesný a uvádí nesprávné výsledky. Dalším důležitým tématem je imunoglobin E, díky kterému se v dnešní době můžou pacienti nechat testovat takzvaným PAX testem a ne PET Allergy Explorerem. A nyní se dostáváme k nejdůležitějšímu tématu v teoretické části, a to jsou favoritové kritéria. Tyto kritéria byly sestaveny švýcarským profesorem Claudem Favrotem, který si už od začátku své praxe věnoval problematice právě této dermatitidy. Favoritové kritéria jsou rozdělena do dvou sad. První sada je určena pro školy a druhá sada je určena pro veterináře právě, aby určili, zda je jejich pacient alergik či ne. Claude Favrot uvádí, že aby pes byl prokázán podle jeho kritérií alergik, musí splňovat 5 ze 7 bodů. Prvním bodem, jak můžete vidět, je věk na počátku méně jak 3 roky. To znamená, jako i u lidí, že se alergie začne projevovat už od útlého věku jejich života. Druhým bodem je život v domácnosti. To znamená, že pacienti, v podstatě naši mazlíčci, žijou v domovech s námi. To můžou ovlivňovat různé faktory, například právě různé chemikálie, které odbourávají právě jednotlivé naše imunity a naruší to i naši genetickou informaci. Třetím bodem je svědivost, aneb alisonální pruritus před vznikem kožních změn. To znamená, že pes se začíná svědit už od začátku, i když tam nemůže třeba majitel vidět nějaké výrazné zarudlá místa. V podstatě je to spojeno, když se pes otře do trávy, na kterou je alergický, začne se svědit. Je to stejně jako u lidí. Čtvrtým bodem je lízání pacek. Mnoho majitelů si myslí, že pes, který si líže packy, je jenom přehnaný hygienik, ale to není pravda. Líže si je, protože je svědí. Opět může to být spojený s trávou, když například prochází v pastvě nebo nějaké zelené části. Může být právě na tu trávu alergický a začne si ty packy lízat, protože ho to svědí. Pátým bodem jsou takzvané postižené ušní bolce, které opět si pes začne škrábat pořádem po určité chvíli. Šestý bod je velmi důležitý kvůli svrabu, zákočce svrabové. A to je nepostižená oblast ucha. To můžete vidět zde na obrázku. Pokud je tato část olisaná nebo zarudlá, už můžete určit, že pes určitě není aspoň z toho bodu alergik, protože se tam nejspíš bude vyskytovat zákočka svrbová. A 7. bod jsou nepostižená oblast hřbetu, například řeziva. To je zase například kvůli bleše. A posledním tématem v teoretické části je léčba, kde jsem vypíchl několik léků a způsoby léčby. Nyní se tedy dostávám k praktické části. Tento výzkum jsem prováděl na veterinární klinice Hansa SRO a mým garantem byl MVDR Tomáš Hanzálek, předseda České asociace veterinární dermatologie. Na kliniku jsem docházel po dobu 2 let, převážně přes prázdniny a víkendy. Nyní se tedy budeme věnovat komparaci pacientů. Do prezentace jsem zařadil 2 pacienty a další 2 jsou zmíněny v mé práci. Prvním pacientem je labradorský retriever Freddy. Freddy, jeho komplikace nastaly v prvním roce jeho života. Začal si drbat uši.
byl poslán na PAX test, protože jeho veterinář si myslel, že se bude jednat o alergika. PAX test vyšel pozitivní a tudíž byl Freddy ihned brán jako alergik. Takže byl mu nasazen Apoquel, ale ten ze začátku tedy měl pozitivní účinky, ale postupně se začal ten účinek vytrácet. Tak to byl tedy Freddy léčen půl roku jako alergik. Poté byla doporučena návštěva veterinární kliniky Hansa, kde vyšel pozitivní na pinal pedal reflex. To znamená, že se mu zmáčkne ušní boltec a pes se začne jakoby svědit, začne zadní nohou kopat do toho ucha. Začne si to jakoby to svědění prostě odstraňovat, když to tak řeknu. Dále mu byl tedy odebrán seškrab z uší a cytologie, kde tedy byla nalezena zákoška sfarbová. Tu můžete vidět zde na obrázku. A takže podle 6. bodu Favrotových kritérií, který nám říká, že musí být nepostižené okraje uší, aby byl pes alergik, takže tento bod nebyl splněn. Tudíž byla nasazeny antiparazitika a šampón. A po měsíci došlo k obrovskému zlepšení. Druhým pacientem je Fena Black and Tan Coonhound Bětka. Bětce začala svědivost uší kolem několika měsíců jeho života. Tato svědivost byla léčena kapičkami Otodine, to znamená lokálně. Ale po zlepšení opět nastalo zhoršení a bětce byla doporučena odborná pomoc na klinice Hansa. Na první pohled se neustále klepala ušimi a vytékal jí hníz z očí. Lízala si tlapky a tekla z nich dokonce krev. Měla boule s hnisem po celém těle. Po pár prohlídkách se uši následně sami od sebe zlepšily, ale packy se nelepšily. Postupně začala packy dokonce šetřit, takže chodila po 3 tlapkách. V meziprstí se začaly tvořit folikulární cysty. Byly odebrány tedy vzorky na cytologii z uší, pacek a srsti. V vzorku cytologie se teda vyšlo, že se tam nacházejí kvasinky a koky, což tedy naznačuje, že se jedná o alergika. Společně i s Favrotovými kritérii, které zde byly potvrzeny. Takže byla nasazená léčba proti alergii. Ta byla úspěšná, ale v meziprstí se stále nacházely cysty a ty musí být odstraněny CO2 laserem. Následně po odstranění těch cyst se do meziprstí nanese speciální gel s antibiotiky pro lepší hojení a pacient musí několik týdnů nosit takzvané butičky, aby si nohy co nejvíce šetřila a zlepšil se její zotavovací stav. Závěrem chci říct, že ne vždy je přejímání testů z humánní medicíny tím správným řešením a aby k anamnéze veterináři využívali kombinaci metod a stanovit správnou protialergickou léčbu. Já vám děkuji za pozornost a přeji vám pěkný zbytek dne.